Právě jsme na cestě do údolí smrti, který bychom vám dneska chtěli ukázat. Nemenuje se to tak jen tak, byla tam naměřena nejvyšší teplota na světě a celkově rozdíly mezi dnem a nocí, co se týče teplot, tam jsou fakt extrémní. Víme, že tam nebude signál, chceme se pát na pár míst, ale vlastně ještě úplně nevíme, co nás čeká, tak jsme na to zvědaví. Kdybychom v tom autě neseděli tak 8 hodin denně, tak by se mi ty výhledy tady líbily možná. Poslední zastávka před Národním parkem za náma. Museli jsme natankovat, nakoupit pořádné zásoby vody, protože to bude potřeba. No a teď už chvilku asi nic moc nikde nebude a míříme směr Dead Valley. A už tady je to takový dost jiný, než jsme zvyklí. Takový nevadský. Takový jako nic tady není a je tady všude spousta místa. Honza teď našel, že jsme zhruba 100 km od Area 51, což doufám, že všichni znáte. No a kdyby ne, tak co to je, Honzo? Já nevím, jak to popsat. Pokud si musíte to popsat, já třeba nevím, co to je. Area 51 je výzkumné centrum leteckých sil Ameriky. A většina Američanů věří podle mě, že tam mají UFO, rozčtvrcený mimozemštěny a tak dále. Jestli uvidíme UFOny, tak to bude dneska. Věřím v to. Tak teď jsme... Teď jsme fakt uprostřed něčeho zastavili teď. Trošku se přijel k solárku. Na skateu po té cestě je docela hustý vibe. Každopádně už jsme skoro v Dead Valley a je super, že tady jsme v zimě, protože v létě by se tady tou dobou vůbec nedalo bejt. Jsou tady fakt jedny z největších veder na celém světě. Dost pravděpodobně my jsme tady chcípali vedrem. Dneska je jakých příjemných 25 stupňů. Fotím si nic. Ale tohle je průměrná a tady je maximální. Maximální teplota 57 stupňů. Nejenom, že tady umí být 57 stupňů, taky jsme téměř 900 metrů pod úrovní moře. Tak hluboko jsem asi možná nikdy nebyl. A je to vlastně hrozně divný, že jsme pod úrovní moře a přesto tady okolo nás jsou hory. Jako vemte si, že tady jsme v zimě a už teď je mi neskutečný vedro. Já si vůbec nedokážu ani představit, jak tady musí být v létě. To prostě, poměrně vystoupíte z auta, vypnete klimatizaci a okamžitě se pečete. Asi na umření trošku. Další bucket list věc, check. Já vlastně ani nevím, proč tak mám, ale hrozně mě baví pouště. Fakt to miluju, ať už prostě v Arabských Emirátech nebo všude, tak prostě pouště úplně místo, kde mám pocit, že největší klid a pohoda. Pokud vás baví tady ty videa z národních parků v Americe, tak se můžete podívat na epizody z Yosemite, nebo třeba z Grand Canyonu a Joshua Tree. Tady na zemi je všude sůl. Pro vás to ochutnám. To je slaný jak hovado. Že to je jedovatý? Já jsem dal docela dost. Trochu zde přijdu jak někde na Marsu nebo na jiný planetě. Fakt to nevypadá jako nic podobného, co jsem kdy na světě viděl. A to jsem byl docela na hodně místech, což asi víte. A je to krutý. Jestli budete mít šanci se někdy podívat, tak doporučuji. Chtěli jsme stihnout dojet na Duny na západ slunce,
Máme to ještě kousek a to slunce zapadá docela rychle, protože jsou hory, tak doufáme, že to stihneme a vyjde nám to podle plánu, jako nám tady v Americe zatím vycházelo úplně všechno. Tady teď úplně unreal výhledy. Já jsem chtěl chvilku točit, než mi začne svítit slunce do ksichtu, ale bohužel mi to nevyšlo, jak vidíte. To nevadí. Tak a tamhle míříme, na Duny dozadu. Jako úplnej úlet tady, ale ten západ slunce na té Duně nahoře asi úplně nestihneme, ale stejně ty výhledy tady, úlet. Teď už zapadá slunce tamhle za hory. Hele, bacha na hady. Co to teda? Teď jsem se tady úplně propadl mega hluboko. Nechápu, co to bylo. Je hustý, jak jsem popil jen pár mil a úplně se tady změnil prostředí zase. Ze solného jezera jsme se posunuli na Duny. Trošku mě mrzí, že tady nejsme o půl hodiny dřív, ale nedá se nic dělat. I tak je to krutý. Nechápu, že jsme prostě v Americe a jsou tady Duny. To vypadá jak někde v Dubaji nebo ne. Když jsem takhle někde v poušti na Dunách, tak si přijdu jak ve svém oblíbeném filmu Duna. Doufám, jste ho viděli. Prostě hlavně se takhle stmívá, to je asi nejlepší vibe, úplně milu. Jenom sedět, koukat a užívat si ten moment. Ah, yes, pojďte se na to. Doufám, že aspoň skrze tady ty videa máte trošku pocit, že jste tady byli taky. Snažím se tak dělat, aby to bylo autentický a měli jste pocit, že jste tady na těch místech byli s náma. Tak. Mega. Trošku mě mrzí, že jsme neviděli ten západ slunce, ale nemůžeme stihnout vždycky všechno. Nám tady v Americe fakt všechno vycházelo úplně podle plánu, až skoro nemožný. A tady další skvělý místo. Fakt jsem mega vděčný, že můžu cestovat a vidět všechno tohleto ještě s kámošema. Top. Jdem na to! Rodinná fotka! Mám trošku stejný feeling jako v Grand Canyonu a to, že bych si přál, aby jsme tady na to místo měli víc času. Jsme tady vlastně na otočku na jeden den a hrozně bych tady třeba chtěl někde kempovat nebo spát. Fakt asi do budoucna si možná pořídím nějaký stany nebo auto a budu jít na nějakýhle místa a budu tam přespávat, protože východ slunce tady musí být něco naprosto neuvěřitelného. Jako města jsou super, je skvělý, že se tam dá jezdit. Hrozně jsem si užil Los Angeles i San Diego, ale na tyhle místa fakt nic nemá. Klidně mi napište do komentů, co pro vás je víc, jestli město nebo příroda a jaký videa vás víc baví, jestli tyhle ty z přírody a z různých prostě tripů do národních parků nebo spíš klasický vlogy z měst, kde jezdíme. Tak tentokrát jsem se pokusil vám ukázat Dead Valley. Doufám, že vás to bavilo, budu moc rád, když dáte support tomu kanálu a moje videa třeba pošlete svým kámošům, který by to taky mohlo bavit. Napište komentář, který se pokusím přečíst, vám odpovědět. Like, samozřejmě, že budete odebírat můj obsah a já se budu snažit dál natáčet co nejlepší videa, jak z cest, tak ze skateu. Mějte se fajn a vidíme se u dalšího videa. Čau.